Se šípkovou nebo se zelím? Ikonické dilema, které nám připomene Bohumila Hrabala a Kersko. Co je s chatou autora nyní, nám prozradí unikátní dokument České televize s názvem Hrabalova chata. Málo natáčení, taková radost přijet do nějakého místa, kde se na vás všichni usmívají a jsou s vámi rádi. Měli jsme takový záměr zachytit budoucí rekonstrukci chaty Bohumila Hrabala. A myslím si, že se nám to snad povedlo. 26-minutový film vznikl ve spolupráci se Středočeským krajem a Polabským muzeem a jeho cílem je ukázat, jak se hledalo to nejlepší dispoziční řešení pro celý objekt, aby to vypadalo tak, jakože Bohumil Hrabal odešel teprve včera. Premiéru bude mít 28. listopadu na ČT. Středočeský kraj koupil chatu Bohumila Hrabala naprosto neplánovaně. Najednou se totiž objevila na realitním serveru, byla na prodej a my jsme se uvědomili, že když propásneme tuhle příležitost, takže se může stát, že to nádherné kouzelné místo už nebude pro další generace zachováno. Architektonická a stavební cena chaty byla prý téměř nulová, ale ta kulturní je nevyčíslitelná. Máme velkou radost toho, že to koupil Středočeský kraj, protože jsme se obávali, když ta chata byla v prodeji, že by ji mohl zakoupit někdo, kdo to koupí pouze pro ten pozemek, chatu zbourá a postaví tam nějakou moderní stavbu. Takže jsme vděční Středočeskému kraji za to, že to zakoupil a že se to celé rekonstruuje do té původní podoby. Máme těsně po získání stavebního povolení a započaly bourací práce. V podstatě jde o to, abychom všechny nepůvodní součásti stavby odstranili a stavbu uvedli do přelomu 80. a 90. let. Bude to house muzeum, maličkaté muzeum, kde budou návštěvníci chodit jenom po 7členných skupinách. Nová expozice by se v chatě spisovatele měla otevřít v březnu příštího roku při příležitosti 110. výročí narození Bohumila Hrabala. Pro televizi Praha Monika Rusová.